Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a tohle je demo na hru Quantum Condorum. Jedná se o takovou logickou hru, něco ve stylu portálu, ale bez portálu. Hru jsem zatím nehrál, viděl jsem jenom jeden let's play a pokud mě hra zaujme, tak bych si ji někdy pořídil. Ale to až časem. Místo portálu jsou tady jakési dimenze, nebo jak to nazvat, něco v tom stylu. Ale tak já už začnu hrát, start game. Play trial game, no, bohužel. No, dimensions, to jsou ty dimenze asi výborně. You must be interested in some good old dimensional problem solving. Well, in that case, you're playing right. Moc citlivé, dá se to snížit. Před chvíli jsem se zbudil, takže... aha, tady je to, takže kdybych dělal nějaký, takže kdybych říkal nějaký blbosti, tak je to tím, že jsem asi rozespal ještě. Ale proč, no vidíte, to je přesně ono, proč dávám audio. To mě vůbec nezajímá, kontrol. Mouse, takže dáme to nižší. Back. Here is some pertinent information that you will need for the next several minutes. Počkat. Aha, nemůžu chodit, já už můžu, dobrý. Fajn, takže... In case you are wondering, I am Professor Fitz Quadrangle, and you just so happen to be in my house. Fine. Now you can go. Dobrý. Myslím, že ta grafika této hry je velice zajímavá. That's a very sophisticated invention of mine. A drinking bird. It presses buttons. In this instance, it presses the button that triggers a dimensional shift. Wait for it. Fluffy dimension. Fluffy. Co znamená? It's adorable, right? Well, it's also useful, as everything is now 10 times lighter. Bomba, teď to můžu vzít. A teď už zase ne. Kam s tím? Počkej, tohle tenhle pták, že? Jo, mě to zmáčkne. Aha, a když to zmáčkne, tak je všechno lehké. A kam s tím? A kdyby tady? Bych si pomohl vyskočit? Možná. A sjel. Tak jdeme dál a tady je další. Though that looks like a regular scale, it is in fact a portable kinetic mass to electricity converter. A konečně, tak jsem si otevřel dveře, to je fajn. Ten hlas mě tady docela štve, protože já mám mluvit, ne tady hlas. To není Prince of Persia, kde by to bylo vtipné a strašně fajn. Nějací řitíři. Nechám je být, knihy, fajn. Takže tady předpokládám, že mám budlat. You're now wearing an interdimensional shift glove, or IDS glove. This will soon enable you to shift dimensions on your own. Also, because you are wearing an IDS glove, dimensionality will not apply to you on shifting, and you will remain the same shape, mass, and speed. Oh, lucky you! Oh, to je všechno tak. Výborně. Ano, stihl jsem to. Otevřu si dveře a jdu dál. Bomba, trezor. A hopsa. A tady je zase. That cylinder is an IDS battery and it powers dimensional shifts. Toss it into the large receptacle mounted on the wall. Over there on the second story. Tady je někam. Tady je trezor už jeden připravený, to je fajn, ale kam s tím? Ne, já jsem to nechtěl hodit. Já to hodil. Počkáte, můžu házet z větma? Můžu vzít gauč? Nemůžu. Asi nahoru, že? A, hele. Tak to mám hodit. Počkej, jo, tak... Hopsa, já se trefil. Proč já si úplně někam jinam, takže Ečko. Aha. Teď už to můžu dělat sám. Může být sranda. Teď to nemůžu vzít. A teď je to strašně lehké. Výborně, otevřu si dveře. Co mě čeká tady? So you've gotten a taste of fluffy dimension, and you've seen the IDS battery that enables you to switch to it. Tak fajn.
Now it's time for you to find out about a whole new dimension in this next room. Jdeme zkoušet novou dimenzi. Dobře. Dej, to je těžká, těžká dimenze. Tu mám svoji lehkou dimenzi. A bude i těžká dimenze, jo? OK. This is a new battery that powers a completely different dimension. Go ahead and put tady je něco, fajn. Tahle hra by mě mohla bavit, to by mohlo být fajn, jestli to bude opravdu složité, aspoň z poloviny jako portál, no, to je málo. Ale jestli to bude, aspoň, jestli to bude tak složité jako portál, tak by to mohlo být vážně fajn, portál mě bavil. Teď si stoupnu sem a dám kve. Heavy dimension. Rather than objects being lighter than normal, they are now substantially heavier. Ještě najít něco, co... a krabice. A když ta krabice bude těžká, tak je z ní... co? Ha! Tak se úplně změní. A teďka je... fajn. A... teďka vyskočím. Nespadnu třeba těžšejíc nebo něco? Ne. Počkej, jo. Ne. Nespadnu. Tak jo, co je tohle? Tady nějaký... padá nějaký... nějaká pára nebo co to je? Tady jsou nějaké rozbité... něco? Slo? Je to slo. Fajn, jdeme nahoru. Co tam asi bude? Je to kamera? To je kamera, ne? Moment, moment, co tady? Co to po mně chce tady? Výborně. Výborně. Počkat, počkat, počkat. Ten si moc nepomohl, tam se nevrátím už. Fajn. Jo, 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 už mi to jasné. Už mi to naprosto jasné. Já to vezmu. Hodím a... haha. Tak to je fajn, tohle... to bude vážně srandovní hra. V této hře si nejspíš užijeme plno grekvace. Fajn kniha. You know what I miss? Titars. Čekat, přepnout dimenzi, nemůžu. Aha. Tak to už padí, hodím jen tak. They always make music so much better. But I digress. Zase dolů? Jak se dostanu hluboko? Je tady nic. Tady je páka na dveře, OK. Že by to začalo být trošku složitější. Ale se můžu použít těžkou dimenzi. Quadrangle laser beams are rendered rather. Takže když je to pevné, tak je to proti laseru dolné. Teď to osvobodíme, nebo bych aspoň měl, ne? Ne, to se hned rozbije. Takže to v těžké dimenzi, tak to nezvednu. Dobře. Tady je křeslo, vezmu ho? Ne. To mě začíná bavit, tohle začíná mě hodně bavit, takže jdu sem. Co je tohle? Cože? A jaký to má smysl? Má tu nějakou logickou, nějaký logický význam tohle? Že to takhle ničí... jo moment, ono to je odolné, že? Co když dám tohle? Jo, já už jim, já si musím asi udat schody. A nahoru. Je mi to jasné. Asi ne. To jsem dělal kapku blbě. Ale ne, nevyskáču tam, to pochybuju. Takže si už dám to znovu. Jasně. Nejvíce musím nechat... aha, počkej, takže... takhle. Takhle. A teďka tam nevyskočím. Ale co když si vezmu sebou něco, na co se... ne. Asi ne. To bylo moc... to bylo, to je mazané, to musím znova. Počkej, já musím připravit o dvě. Ten první musím připravit o dvě. Takže... spadněte. Ne, to jsem udělal zase chybu, bože. No,
a zničil jsem to úplně. Tak znovu. Znovu a spadněte kostky, hurá! Co to? Počkat, to tu hodíme. Oni máš spadnout na sebe. Co jsem udělal? Ježiši. Ach jo, já jsem asi vážně ještě unavený, nebo já nevím. Takže. Takhle. Ne, zase tam mám dvě. Ach jo, počkat. Tohle nemůžu obejít, takže znovu. Ach jo. Tak já už dělám nějakou úplnou ptákovinu. Ne, tohle byla ona zase výborně. Takže znovu jedem, spadněte kostky. Takže. Stvrdnout, vrátit zpátky. Jo, jo, že by to vyšlo. Kdyby se mi to povedlo, asi ne, protože tady jsou... To mi nevíde, tohle tam nevyskočím. Co? Já... Já to vyskočil, ale vůbec nevím, jak jsem to udělal. Co? Co to? Co to je za krtka? Co? On zmizel. Velmi zajímavé. A mám Ečko. Mám konečně svou oblíbenou lehkou dimenzi. Takže když mám lehkou dimenzi, tak bych teoreticky mohl vzít gauč. Jo, můžu vzít gauč. Teď je... teď je velmi těžký. Teď si mi nepohne nikdo. Zajímavé. Na takovémhle gauči by se mi sedělo asi velmi špatně. A na takovém... O, ten si vidím někoučký. Tak jo. Fajn, jdeme si do normální dimenze. A co teďka mám udělat? Hele, mes, tady je robot nějaký. Svítí. That's where that got to. That is a botched experiment of mine called the awkward noise generator. There's got to be more around here somewhere. Nevím, co mi právě řek. Ale mluvil něco o demo a tu na hře. Fajn. Musím vymyslet, co se tady dá dále udělat. Protože nevěřím, že by tohle byl konec dela. To se mi opravdu nechce věřit. Tahle tady něco je. Moment, tak jasně. Vezmu tohle. Hodím a jo, a můžu projít. Počkat, to já to vlastně nemusím mít dimenzi. Fajn. I'm not sure if you understand the sheer brilliance that went into creating a device like the one you're using. Dobře, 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 tak jo. Tady to smrdí, tady je nějaká pára, nebo co to tady je? Unfortunately, I'm going to have to take away your control of the IDS device for a bit. In lieu of showing you one more dimension. Co to je? To má být. Bez tak ten krtek, ne zase. Kosmonaut. Dobře. Asi půjdu sem, že? Když mu to nikam jinam nenabízí. Tak jo, tady je ten pták. A jsme... Co tohle? Zpomalená dimenze? Fajn, tak mi ho trošku připomíná Prince of Persia. Oh, dohaj. Jasně, to bude jednoduché. To je jednoduché, to chápu. Oh, aha! Opsa! Oh, kam teď? Aaaa! Umřel jsem! Fajn. Opsa! A teďka asi jsem, že? Mám ty stejné boty, jako má čel? Oh, to? Můžu se měnit ten obraz. Fakt, že jo? To bude rychle, to bude hodně rychle, drž se, drž se. Fajn. Nespadl jsem do tvrdého, to je dobře.
OK. Takže sem. Step off now. Oh, tak jo, dobrý, jsem tady. Ale co teď? Kam teď? Tady asi jo. Tady letají židle. Oh, tady letají židle. Páni. Ještě jsme neviděli tady ty židle. A zase jsem spadl dolů, bože. Já jsem ale kréťan. Počkat, tady. Tady, co tady bylo? A tady jsou ty letající židle. To jsem řekl. Oh, ne. Ach jo, dobře, tak jo. Asi mi to má vyhodit nahoru, že? Tak, tak. Aaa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 
asi blbost. Co tady? Tady nic? On to rozmlátí, ne? Ne, tam to úplně zmizí. To zmizí. Fajn. Aha, ona se vrací jako takhle. Ono to vždycky vystřelí, ona se vrátí. Tak jo. A, už zase vedle. Což já neumím takhle... Tohle nejde, to není možné, tohle jak to udělat, nebo jako jde to, ale já jsem nemožný. Já, výborně. Tak jo. A pomoc! Ano, povedlo se. Rád, že jsem to nestihl. Ha! Já jsem někde na úplně blbém místě. Dobře. Jo, tak takhle. Jasně, rozumím tomu. Tady. OK. Dobrý. Moment, kam teď? Vůbec, nevím. Že by tady? OK, next. Co? Stůl? Alalalalala, to byla chyba. To byla velká chyba, tady se ten stůl, že ano, výborně, a skočit na něho, přímo na něho. Fajn. Letím nahoru, což je, já jsem machr. Dobře, a jo. Lalalalala. To jsem spadnul. A to jsem umřel. Dobře. Stůl, hopsa. Na stůl. Výborně. A teď... Zpomalovátko, výborně, a teďka... Někam tamhle. Co tam bude? Mám jsem si rozmáknout hlavu. Mám někde vystoupit, nebo co? Asi zatím ne. Větrák! Páni. Skoč. To vážně přežil. Fajn. Co teď? Teď jsem. Splendid! You've proved adept at overcoming rather obtuse obstacles. Co tady? It's a shame that this is only a trial. I hate to admit it, but I think I could use your help. Jak už tohle konec? Aha, dobře, takže jsem projel tohle demo, což je fajn. Unlock the game. No to bych rád, ale bohužel tak trošku mám v plánu hrát tolik her a to bude stát tolik peněz, až to bolí. Takže tohle je Quantum Condorum, hra, která mě zaujala. Opravdu mě zaujala, protože myslím si, že bych si na ní mohl lámat hlavu úplně stejně jako u Portálu, který byl perfektní, to je tak perfektní hra, že to není možné. Portál, takže možná časem, jako u jiných demovek, jak už jsem řekl, možná časem budou plné hry, budou plné videa, budou série na tuto hru. Každopádně hra se mi líbí a já končím. Hrajte dlouho a blaze.